lidskou identitu, ikonický charakter místa, který může být prostě v informaci, v historii, v písemnictví, v notě, v libretu, v architektuře, v osobnosti, v čemkoliv, nebo jedno. Najdete něco naprosto charakteristického a může to být skromná záležitost. Může to být čavelské uši, tam je prostě nádherná, ale může to být prostě, jo, tam je svatý pán, nebo já nevím, svatý malo okázal, ale nějaký řitelná záležitost. Tak má šanci do budoucna na tom výzvuní a konkurenci cestovního ruchu úspěch. No. Český průmysl to rozpoznal na začátku 90. roku v baroku, v barokním divadle. Jsou pouze 4 dobře dochovaná divadla na světě. Jsme ve Švédsku, druhé v Německu, po Jirovici, kde Francii máme, ale my jsme tady. Krumlovské divadlo je nejkonkurenčnější dochované, nejautentičtější a asi nejukázalé, že bude fakultní baroky, no tak už kromě divadla jsou tady obrovské archivy na Novém námoří, kde jsou písemnosti 10 tisíce svazků materiálů, hudba, libreta, samozřejmě účty, příběhy, osobnosti a tak dále. Takže je to nekonečný studijní a badatelský materiál prostě pro muzikologii, hudební znalce, teatrologii a podobně. Po 20 letech se podařilo divadlo zase zrestaurovat tu konzervační techniku, jiný kompromisy osvětlení, nesvičkové osvětlení, vidíte kopie, i dokonce s tím mihotavým náznakem toho mihotavé sličky. I v té intenzivě barvě respektujeme původní experimenty se svičkovým osvětlením, protože ten první nás z velkého světla, než tady rozkoukáte, ale pak v tom pološeru vyzní úžasně prostě ta barvní iluze a všechny ty druhy jsou na několika druhů perspektivy barevná, pološní, hloubková a tak dál. A vy vidíte prostě nádhernou barevní scénu. Nebudu s tím obtěžovat, jenom hovořím o tom, že divadlo nehraje o jenom standardní běžně. Divadlo se našla v kraju 2005, to bylo šťastný zase, šťastná vlastně, okamžení, okolnostné. Spíš na základě vyhodnocení na poznání většiny divadel Evropy a způsobu důležitý, pořád se nám něco nelíbilo. Tam intenzivně hráli, tam vůbec ne, tam zakonzervováno a zaprášeno, to není ono, jak z toho ven. Ale přišli jsme na zhruba cestu funkční divadelní muzeum. No. Vnímám divadlo, které je společenský nepřátel, aktuální a aktivní jako památku, zároveň funkční památku a zároveň možnost experimentu. Takže z divadla se stará asi laboratoř pro výzkum barokní divadelní kultury. Vede to k tomu, že stále ošetřuje, obnovuje a vystavuje a uvádí o funkčního stavu a dvakrát v roce červen a teď září vždycky se vlastně formou experimentální produkci, která má svých 10 zásad, původní libreta, původní notový party, specialisty na choreografii, režii, specialisty na líčení kostní a tak dál. Zrovna je to silný znamený okruh, s který se složitě soustředuje, provazuje, aby ten výsledek vybraný díl prostě se tady po 200-300 let ukázal. A víte, co je to díl, které jednou unikátně, zrovna máte 20-30 zazněl na vídeňským, pražským nebo kurnostním dvoře, ano, a po 200-300 let má šanci to zmozvědět. Čili se tam může dokumentuje, kterým a tak dál. Kapacita velmi omezená, 160-180 míst, hraje se jen pohatek, sobota, neděle, třikrát a dost, protože vlhkostní, teplotní vlivy, ano, mechanické devastace, původní planice, původní malby, celá konstrukce divadla je nesmírně křehká, je to jenom zřejmě na konstrukci, protože na plátně s temperovou malbu. Velmi jednoduchá nechá práce, na který na krátké kamži už vidíte, a kde pozorné a svobodu, vidíte tady v ose, přesně v ose dveří, podívejte se nad sebou, krachtelaře. V této ose tak máme dvě dveře a dokonce na zimu ještě látku, tak prostě vlhkost na teplotní šok v tomto podmízí, tady už definitivně vychází malba. Jakmile se podíváte dál podrobně, tak zjistíte prostě centimetrové degradace, bez musou ještě skončit 20 let. Za 20 let je 5-10% divadla pryč a nahrazí hlenu. Součnu stále znamená co, že to divadlo vlastně repítujeme to v azijské oblasti, kde je jednou za postavit zruší a postavit do stále znova, jo, v duchu její filozofie. A tady je prostě na váškách ten okamžik prostě
jaké míry a jak citlivě využívá, s jakou intenzitou. A teď intenzitě využití musí odpovídat taksi otázka údržby, péče, ochrany. No? Jinak prostě se dostane jedná, to se dostalo 90% péče, že se zkonstatovalo, že ze 120 hradů a zámků, 40 hradů a zámků je definitivně zavřeno pro potřeby generálních rekonstrukcí. Dvě generace mezi 60. a 80. letem spotřebovaly, jo, 30% to máte, odnesli to na nohu, na rukou, nebo to je, to je. Takže